Pole s památníkem u obce Nehvězdy nedaleko Prahy. Tady přistály v 3:30 ráno jihozápadně od vesnice 3 padáky skupiny Anthropoid. Takže Gabčík se skočil. Na poli dnes za dálnicí směrem k vesnici spadl kontejner a blízko vesnice, nedaleko hřbitova, dopadl Jan Kubiš. Přesnější místo seskoku se teď podařilo určit skoro po 80 letech. Pomohly tomu staré katastrální mapy a letecké snímky. Letecký snímek z roku 1949 a po přiložení katastrální mapy se nám ukázala jasné místo bud, ve kterých byly schovány materiály Anthropoidu. Libor Pařízek se věnuje bádání o výsadku Anthropoid přes 40 let. Dokáže tak zrekonstruovat, za jakých podmínek opustili Jan Kubiš s Josefem Gabčíkem letadlo. Bylo asi 10 až 15 cm sněhu, ale naprosto tvrdá umrzlá zem, protože bylo téměř minus 12 pod nulou. Josef Gabčík si kvůli zmrzlé zemi podvrtnul kotník a vysadkáři nemohli ani zakopat padáky. Ty proto spolu s materiálem schovali v zahradnické boudě. Ještě za tmy pak oba parašutisti vyrazili do Nehvězd. Jejich první cesta mohla vést k místnímu kostelu. Parašutisté mohli mluvit i s někým z místních, kteří odcházeli ze mše ráno. Nemusel to být zrovna místní farář. Na vlakové nádraží tady ve Mstěticích dorazili Gabčík s Kubišem už za svítání. Odtud pak vyrazili přes Prahu do Plzně. Do metropole pak odjeli mezi 8 a 9 hodinou ráno. Zastavili se ovšem po cestě v Rokycanech na první kontaktní adrese, kde byl s největší pravděpodobností Gabčík ošetřen. Parašutisti ze skupiny Anthropoid sem do Nehvězd vrátili ještě třikrát, a to všechno v lednu 1942. Jejich cesty měly jediný důvod – převést operační materiál do Prahy. Karel Rožánek, Česká televize.